Renačky Dunajská Streda. Startovní číslo 108 patří Renátě Pepecové, která je poslední finalistkou nižší kategorie fitinek. Tak zlidověle říkáme této soutěžní kategorii, která vtrhla na naturální kulturistické a fitnessářské nebe jako kometa. Kdybychom se podívali 10 let pospátku, tak bychom se s touto kategorií vůbec nesetkali. Teď jsou fitness a patří fitness bikinky k nejpožadovanějším soutěžním kategoriím v rámci toho našeho sportu. Startovní číslo 108 Renáta Pepecová, SKA